Přibyšku, a musíš jí držet, neboj se, on bude papat. Ne, on bude papat. Takhle papal ten. Je za pětku a za 3 vteřiny je s tím hotovej. A drž to. Minule to byly 3 vteřiny, tak teď to jsou 4 vteřiny. 2 kuřátka si vyseděla. Vidíš kuřátka? To jak se perou. Bobe, co to je tady? Co to máš? Hladík. Hladík. A ukaž mi, jak má tu pusinku. Tyjo, to je hustý. Podívej se na mangustu. Vidíš jí, surika to, jak tady stojí. Tady to ne? Takhle zblízka jsme je snad ještě neviděli, viď, surikaty. Velkého